Dobrý den, naši věrní diváci. Dovolte mi, abych vás přivítala u 26. vydání Vimperského zpravodajství. Také dnes jsme pro vás připravili souhrn nejnovějších událostí z našeho města. Přejeme vám ničím nerušené zhlédnutí našeho vysílání. Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka si v letošním roce připomíná 125. výročí otevření budovy školy Pražská 167. U této příležitosti byla připravena na pátek 21. a sobotu 22. června výstava mapující nejen historii této budovy. Na její slavnostní zahájení se podíváme v dnešní první reportáži. A přejme jí minimálně ještě 125 let, aby byla plná dětí, dobrých učitelů, spokojených žáků a nám dělala ozdobu v městě, jako nám dělá, protože je to úžasné a pořád slouží svému účelu. Paní ředitelko, velké poděkování za ty léta, která si tady odpracovala. Nekladli jsme si za cíl, že ta výstava zmapuje úplně 100% historii za 125 let. To se asi nedá zvládnout, ale velmi dobře jsme začali. A velmi dobře jsme začali díky tomu, že se do toho zapojil pan doktor Čepička a dějiny, nejstarší dějiny této školy začal mapovat a dávat dohromady. A vlastně to, co tady za chvíli potom uvidíte, je vlastně jeho práce, jeho dílo. Autorem této školy je pan architekt Švertner. Jeho úplně nejznámější dílo je kousek od nás v Českých Budějovicích, budova jeho Českého muzea, tak to je jeho největší dílo tady na jihu Čech, jak stavěl ve Vídni, byl tu plzeňský stavební rada. A byl to velmi, velmi výkonný, velmi známý architekt, který má spoustu realizací. Já bych chtěl jenom zdůraznit, že Vimperk na konci 19. na začátku 20. století a vlastně i ve 30. letech patřil doopravdy k městům, který velmi dbali na svůj veřejný prostor a na architekty, kteří pro ně pracovali. Ať to byl autor synagogy, která posléze byla vypálena, a to byl pan Bauer, který stavěl vilu pro králiky a vilu v Klášterském mlejně. Ať to byl Rudolf Štokar, který je autorem školy, která stojí tady o kousek vejš, který tady má víc realizací. Takže architektonické dějství Vimperka pořád stojí za to mapovat. Podařilo se mi nashromáždit z několika archivů, protože ono to není všechno na jednom místě, takže je to zejména okresní archiv v Prachaticích, jeho český archiv v Českých, nebo státní oblastní archiv v Třeboni,
se sídlem České Budějovice, ne se sídlem, ale pracoviště České Budějovice, něco je z Vídně. A tohle to je jenom v podstatě, protože, jak jsem říkal, paní ředitelka si vzpomněla před 10 dny, že chce výstavu, takže nebyl čas toho moc napsat k těm obrázkům, takže je to takový stručný. Ale bude sborník Almanák, který se bude vydávat v červenci, takže doufám, že se mi podaří dějiny té školy popsat trošku víc. Takže, když vezmu druhou světovou válku, byla tady německá dívčí škola. Samozřejmě i během té války jsem děti, respektive děvčata, chodila. Když válka skončila, tak na horní škole, protože my to tady takhle nazýváme horní škola, dolní škola, tak tam byla umístěna americká armáda, což znamená, že všechny třídy pracovaly tady, vyučovaly se děti tady a dokonce i obchodní škola tady měla svou třídu. Po válce v roce 45-46 byla celá ta škola pod jedním ředitelstvím. Pokračovalo to tak, že na 2 roky se to změnilo, dvoje vedení, dvoje ředitelství. V téhleté škole řediteloval pan ředitel Macháč, pak se to zase změnilo a zase z toho byla jedna škola, tak jako je tomu doposud. Takže dámy a pánové, já jsem moc ráda, že vás tady mohu přivítat. V této části je nejstarší informace o škole. První patro, tam se můžete podívat, jaké jsme měli kdysi možná čítanky a početnice, jaké mají děti dneska, takže výstava pomůcek, které používali a používají naše děti. Využili jsme vlastně našeho kabinetu a v té horní budově naše škola se trošku proslavila sportovními třídami a protože v letošním roce je 25 let vzniku snowboardingu, tak část je věnovaná sportovním třídám a snowboardingu. A protože v loňském roce bylo 30 let výročí mažoretek, tak v další části je výstava souborů mažoretek. Takže já věřím, že aspoň ta troška, co se vám snažíme tady ukázat, že vás potěší a mnohé přivede ke krásným vzpomínkám. Dětský den s městskou policií byl připraven na neděli 23. června. Konal se na dětském dopravním hřišti v městském parku. Akce byla pořádána ve spolupráci se sborem dobrovolných hasičů Vimperk, Českým červeným křížem Prachatice a kinologickým klubem. Všechny děti, které se nedělního odpoledne zúčastnily, měly za úkol projít celkem 4 stanoviště. Na každém z nich čekal na děti úkol, po jehož splnění obdrželi od strážníků městské policie razítko. Po splnění všech úkolů si mohli vyzvednout dětský řidičský průkaz na kolo či koloběžku. Děti museli například přiřadit barvy na semaforu a vysvětlit jejich význam nebo poznávat dopravní značky. Pod vedením strážníků městské policie zkoušeli také správné přecházení přechodu pro chodce a bezpečnou jízdu na kole, koloběžce či odrážedle. O doprovodný program se pak postaral Český červený kříž, na jehož stanovišti se děti zkoušely poskládat lidské tělo a dozvěděli se základy o poskytnutí první pomoci.
Malé testy, po jejichž správném vyplnění čekaly na děti různé odměny, byly připraveny u stánku BESIP. U dobrovolných hasičů si zájemci mohli vyzkoušet uhasit požár domu a prohlédnout nejen hasičské vozy, ale také výstroj. Své ukázky si pro přítomné diváky připravil v neposlední řadě také kinologický klub Vimperk. Městské kulturní středisko Vimperk hostilo v pondělí 24. června představení výsledných prací letošního ročníku projektu Příběhy našich sousedů. Žákovské týmy se vydaly hledat zajímavé příběhy pamětníků ve svém okolí. Do projektu se zapojily obě vimperské základní školy, Všeobecné a sportovní gymnázium Vimperk a základní škola Bavorov. Můžem spolu projít, časem můžem se zasmát, zůstat sobě Bůh ví kde a nevnímat. Čas, můžem se zas pomlíbat, říkat mám tě rád. Život krátký je a není důvod, proč se bát. Ráda bych vás přivítala jménem společnosti Postbellum a paměti národa. Ráda bych vás přivítala jménem všech, kteří se na tom projektu podíleli a samozřejmě chci přivítat i je. Dobrý podvečer. Zapojili se základní škola TGM Vimperk, který zpracoval vzpomínky pamětníků Marie Kudrnovské a Bedřicha Šísla a ten tým je tvořený Danielem Brobcem, Miroslavem Klasem, Vlastimilem Pechlátem, Františkem Škvajnem a Zuzanou Moravcovou. Základní škola ve Smetanově ulici ve Vimperku, to je paní učitelka Ivana Bémová, tým pamětníka Dušana Žampacha tvoří Emma Kramlová, Karolína Kurilčiková, Aneška Richtářová, Sylvie Sísová a Viktorie Zdeňková. Ze stejné školy tady máme ještě jeden tým pod vedením pana učitele Pavla Čtvrtníka. Je to tým pamětníka Vojtěcha Plesníka ve složení Matěj Bělík, Dalibor Hraniček, Daniel Němčák, Karla Mirvaldová a Kristýna Stehlíková. A potom tady máme ještě jednu základní školu z Bavorova. Pod vedením paní učitelky Jany Sedláčkové pracovali Veronika Koubová, Martina Kučerová, Adéla Novotná a Josefína Kameníková. Tým pamětnice Evy Janoušové. Všeobecné a sportovní gymnázium Vimperk, které už nám představilo jednoho svého člena, jednoho svého studenta, Gabriela Ištoka. Kromě něho, protože on je také součástí týmu, vysílá Michálu Tomanovou, Zuzanu Harantovou, Michálu Vlkovou a Adama Procházku. Ty zpracovávali příběh pamětníka pana Jaroslava Půlkrápka pod vedením paní učitelky Pavly Haštové. Postbellum je nezisková organizace, která vznikla v roce 2001 a založil ji Mikuláš Krouba. A tehdy on vlastně jakožto rozhlasový redaktor v Českém rozhlase tak vedl rozhovory zejména se zaměřoval na rozhovory s lidmi, kteří byli pamětníci druhé světové války a zejména těmi, kteří do ní aktivně zasáhli. Tedy natáčel hlavně příslušníky Royal Air Force a bývalé odbojáře a vojáky a přišlo mu strašně líto, že vlastně ty rozhovory, které on s těmi unikátními lidmi vedl a které trvaly 2, 3, 4 hodiny, tak v té rozhlasové reportáži z nich byl 2-minutový, 3-minutový výstřižek a zbytek vlastně se mazal. A jemu to přišlo jako tak strašné jako plýtvání vlastně naší moderní historií a unikátními záznamy, že se rozhodl, že založí vlastně tuhletu neziskovou organizaci, která bude schraňovat a archivovat vlastně tohleto naše dějinné bohatství. A vybudoval tedy vlastně projekt, který se nazval Paměť národa. Dneska ten projekt vlastně je známější už než ta samotná organizace. Ano. Jsme známi spíše jako Paměť národa než jako Postbellum. Proto také naše pobočka není Postbellum Jižní Čechy, ale Paměť národa Jižní Čechy, protože člověk si to hned spojí s tím archivem. A ten archiv dneska vlastně tvoří více než 15 000 unikátních příběhů pamětníků 20. století v Československu. Zejména tedy českých pamětníků, ale je tam mnoho i dalších národností a z té druhé největší národnosti jsou tam samozřejmě Slováci. A
Z těch 15 000 pamětníků vy se vlastně můžete, vy se jimi můžete probírat na archivu paměťnároda.cz na webové adrese a můžete si jimi procházet různými epochami, protože ten vlastní archiv je členěn podle jednotlivých epoch, podle jednotlivých témat a vy tam můžete vlastně nacházet inspiraci pro vlastně celé 20. století, to, co se dělo tady v Československu. Příběhy našich sousedů spadá do jiné než té archivní části, i když také do ní velmi významně přetéká, ale tam se dotýkáme vlastně druhé části, druhé hlavní činnosti naší organizace a to je právě vzdělávání. Velmi záhy po tom, co vlastně se začal budovat ten archiv, tak po několika letech se vlastně Mikuláš Kroupa začal zamýšlet nad tím a tým kolem něj, co s těmi pamětníky, vlastně co s těmi příběhy bude. Když to bude pouze jenom někde v tom online archivu, tak je málo kdo by se vlastně těmi pamětníky přímo probíral. Je to víceméně vlastně taková badatelská záležitost, to není pro každého. A že vlastně tahle ta materie, vůbec tenhle ten systém sbírání příběhů pamětníků, že by se měl nějakým způsobem předávat hlavně mladým lidem, aby tam právě hledali nějakou inspiraci a řekněme nějakou třeba i duševní sílu pro překonávání nějakých vlastních problémů nebo vlastních výzev. A tím vlastně se, řekněme, organicky vlastně rozjela druhá velká činnost paměti národa. Vlastně paměť národa dnes stojí hlavně na dvou stojných nohou a to je právě ta archivace a také vzdělávání, kterým se snažíme přesně mladým lidem přibližovat různými formami příběhy 20. století, příběhy, které jsou přesahují jak Československou republiku, tak vlastně nějaké lokálno. Tak to je třeba v našich vzdělávacích projektech, jako jsou vzdělávací workshopy, kinopříběhy a tak dál. Ale jako jeden ze základních prvků právě pro to vzdělávání, tak jsou příběhy našich sousedů, které naprosto, ale zase z druhé strany přichází k tomu, že to lokální, to sepětí s tím, kde jsme se narodili, ta místní historie, může ty mladé lidi dovést, to setkání s tím lokálním pamětníkem, může ty mladé lidi dovést k tomu, aby se víc zapojovali, aby víc hloubali i v té historii, která není přímo regionální. A tyto příběhy je nutno zaznamenávat, protože historie se může opakovat a my si nepřejeme, aby se nám některé historické události opakovaly. A to je velká příležitost pro to, aby děti, které se s tím potkaly, věděli, jak se tomu vyvarovat, nebo aby byli obezřetní, když se něco kolem nich děje. A tomu já kladu velký důraz a jsem moc ráda, že mezi nás přišli všichni ti, jež se paměti týkají. Ve středu 19. června navštívil pěvecký kroužek při školní družině základní školy Tomáše Garrigua Masaryka Dům klidného stáří v Pravětíně. Pro klienty domova si připravil pásmo básniček a písní a také malé dárečky. Krátkou ukázku z vystoupení uvidíte v následující části vysílání. Některá má černý, některá má oči, některá.
oči, některá má černý. Milý dešti, dám ti radu, zaprš u nás na zahradu. Každý se rád napije. Květák, mrkev, kopr, zelí, majoránka z petržení, liákem se rozveselí, i ten křen a kapie. Co by se ti pletl? Včera ještě najednou máš vlasy, jako len, švětí se ti v nich stovky kapek deště. Na letní prázdniny se v současné době připravuje celá řada kulturních a společenských akcí. O pořadech, které na měsíce červenec a srpen připravuje Městské kulturní středisko, jsme si povídali s Tomášem Miřičkou. Tak na léto je připravená celá řada akcí. Spoustu akcí dělají jiné subjekty než my. Takže dohromady to opravdu udělalo krásný a pestrý celek. Za to všem děkuji, že se zapojili do této iniciativy, že mají chuť a že hlavně chtějí tvořit a zúčastňovat se a vytvářet tyto kulturní akce. Začnu naší akcí, která je letní kurzy žestů, protože v rámci letních kurzy žestů je několik koncertů, nejenom v Emperku, ale i jeden ve Čkyni. A určitě koukněte na stránky žestů, kde je kompletní program, nebo na našem webu najdete taky kompletní program letních kurzů žestů. Je tam jeden speciální koncert přímo v parku a další je nahoru v zámecké kapli. A pak samozřejmě bych vás rád pozval na závěrečný koncert, který se uskuteční zde v sále Městského kulturního střediska. Je to sobota dopoledne 6.7. od 10 hodin, kdy se představí všichni frekventanti našeho kurzu. Samozřejmě, tak jak jste zvyklí, tak v létě budou každou neděli letní divadelní pohádka pro děti. Neděle 15.30, když počasí bude k tomu, aby nepadaly velké kroupy nebo nebyla nějaká průtrž mračen, tak to bude samozřejmě venku v městském parku u základní školy Tomáše Garrigua Masaryka. Takže každou neděli divadelní představení městský park od 15.30. Nezapomeňte taky na letní komentované prohlídky s divadelním souborem Bouček, které jsou kostýmované, jsou s divadelními výjevy, jsou vždycky dvě středy v červenci a dvě středy v srpnu. Pak jsme vlastně společně s kavárnou ve Skále a ještě s dalšími pořadateli, tak je opět oprášený projekt Park Bouda. Je to v městském parku a v městském parku budou akce. Každý týden bude nějaká menší akce u Park Boudy na novém pódiu. Takže zase sledujte naše webové stránky, náš Facebook, kde naleznete kompletní informace. Jenom vypíchnu, je pro letošní rok připraveno vlastně hned dvě dechové hudby. Jedna je 13.7., to přijede Šumavanka v rámci šumavského tour. A pak 3.8. bude odpolední vystoupení několik dechových hudeb, nebo respektive hudeb, který hrajou dechovou hudbu a lidové skladby. Takže 3.8. od 14 hodin setkání dechové v městském parku u základní školy Tomáše Garrigua Masaryka vystoupí kapely Šumaváci, Pěčovanka a malá kapela Petra Havlíka. Ani pro
lidi, kteří mají rádi big beat, rock and roll, jsme nezapomněli. V letošním roce bude vystoupení kapely Parkán, bude na letní scéně pod zámkem, takže Parkán bude 27. od 20 hodin na letní scéně pod zámkem. Takže se na vás těšíme a především se na vás těší kapela Parkán. Bude to dlouhý večírek plný úžasné hudby. Poslední červencový víkend bude poměrně nabitý, protože 26. to je pátek, si připravilo studentské zastupitelstvo. Zatím je to nazvané letní projekce studentů. Jsou to vlastně besedy, cestopisné besedy a pak na závěr vystoupí skupina historického šermu Artego a úplný závěr, vlastně až se úplně bude tma, tak bude letní projekce na letní scéně a bude film Tři tygři ve filmu. Takže 26.7. od 17 hodin letní scéna v Imperku. Krásný odpoledne a večer v režii studentů Vimperského studentského zastupitelstva. Hned v sobotu na to navážeme koncertem u Parkboudy. Přijede k nám skupina Ploj, která vlastně hraje improvizovaný free jazz, funky a vlastně takový populární elektroniku. Neměli bychom zapomenout ani na setkání dřevosuchařů, který se tentokrát vlastně po 2 letech vrací zpět zase do parku. Takže 29. až 31.7. setkání dřevosuchařů a k tomu samozřejmě bude doprovodný program, jako je rychlořezba a malý koncertík. Jak v červenci, tak v srpnu budeme pokračovat v přednáškovým cyklu, co bývalo v Imperku a na co jsme hrdí, který bude vlastně v knihovně. Takže zase koukněte na termíny, koukněte na témata. Jsou to opět středy, vždycky 2 středy v červenci a 2 středy v srpnu. Také srpen je plný hudby, opět k nám přijede Divoký Bill a to bude 9.8. Kapela Divoký Bill tentokrát nebude vystupovat na letní scéně, ale v areálu Vodník na tom atletickém oválu, takže 9.8. Vodník a Divoký Bill. Hudba samozřejmě v srpnu nekončí Divokým Billem, bude ještě Wittenbergfest, to je 16.8. bude na letní scéně, na podrobnosti zase si musíte chviličku počkat. A další taková větší hudební akce bude až na závěr léta. Bude to opět v městském parku u Parkboudy a je to loučení s létem, kdy přijede k nám brněnská kapela The People a ještě jednáme teď s další kapelou pro děcka a bude to Pískomil se vrací. Takže 31.8. konec léta v městském parku. A samozřejmě na děti nezapomněli ani tradiční pořadatelé Stezky odvahy, takže se můžete těšit na 15.8., kdy bude v areálu letní scény a arboretum Stezka odvahy od 17.30 a od 21.00. Přijďte, zase je připraven doprovodný program, takže nebudete čekat ve frontě, můžete si užít různé atrakce a pak vyrazit na Stezku odvahy do arboreta. V létě jsme samozřejmě nezapomněli ani na letní projekce, na filmové projekce, jednak zde v sále Městského kulturního střediska, kde bude pravidelně úterý a sobota. V červenci úterý jsme věnovali převážně českému filmu, takže jsou tam jak reprízy úspěšných filmů, tak teď filmové novinky, které jsme ještě nepromítali, takže červenec je v režii českého filmu. Soboty těch je o něco míň, ale koukněte na náš program, můžete se těšit například na Já padou 4, na Hrabě Monte Cristo. A nezapomeňte taky se kouknout na nový projekt Vimperské letní kino Vokno, který je situován do starého původního švancemberského pivovaru, kde je fitness centrum Míši Sochové. Kulturní program na celé léto postupně teď dáváme na náš web, takže můžete už dnes sledovat na našem webu, co tam přibývá. Takže kulturavimper.cz můžete jednak koukat, jaký program bude a jednak si na některé programy už dnes můžete koupit lísky. Také tam budou samozřejmě odkazy na ostatní provozy, nebo respektive ostatní
organizátory. Jejich program postupně taky tam dáváme, musíte jenom najít správnou záložku a nejvíce akcí naleznete v kolonce Léto pod Boubínem. Na náš facebookový profil Kultura Vimperk postupně taky nalejeme celý program. Akci s názvem Prázdniny jsou tady, začínáme na Koupáku, připravuje Městské kulturní středisko na sobotu 29. června. Městské koupaliště bude hostit od 15 hodin divadelní dílny pro děti, uslyšíte bubeníky hrající sambu a chybět nebude divadlo a koncert kapely Couple of Sounds. Od 30. června do 6. července bude město Vimperk hostitelem jubilejního 30. ročníku letních kurzů žestů. Zahajovací koncert proběhne v neděli 30. června od 18 hodin v Městském parku. V úterý 2. července se pak uskuteční od 19 hodin na státním zámku Vimperk koncert barokní hudby. Československé historické drama Bratři bude promítáno v úterý 2. července od 20 hodin. Rodina Mašínových se v komunisty ovládaném Československu stává terčem pro následování a bratři věří, že po vzoru otce lze proti diktatuře bojovat jedině se zbraní v ruce. Zakládají odbojovou skupinu, která má na svědomí řadu násilných činů, jejichž vyšetřováním je pověřen kapitán státní bezpečnosti Koller. Mašínové se stávají nejhledanějšími muži v zemi. Pokusí se o útěk do západního Berlína, kde plánují vstoupit do americké armády s cílem osvobodit Československo. Zábavný pubquiz filmových vědomostí pro týmy o 2 až 3 soutěžících je připraven na pátek 7. července od 21 hodin v Městském parku. 26. vydání Vimperského zpravodajství je u konce. Vše, co jsme pro vás připravili, jste již viděli a my vám děkujeme za vaši přízeň. Budeme se na vás těšit opět za týden.